Kotníku Benjamine. Ano, pane. Vylejte zbytek benzínu do příkopu. Přineste mi munici. Bude líp, když vás zaměstnám. Benjamine! Nemůžou, pane. Vidíte, Bechmene. Benjamine! Pane! Najděte ji! V kapli! Neříkal jste, že tam je Bechmene? Když jsem tam vedl devaku, byla tam. Chci, abyste se dostal ven, Bechmene. Nemůžu. Jak je vám? Mně dobře, pane. Ale mám něco s nohama. Necítím je. Kde je Alistr? Tady, pane! Vydržíme, dokud se nedostanete ke schodům. Pane, všichni bysme mohli odejít tou chodbou. Ne, nemohli. Jsme ranění. Vážně to nejde, Bechmene. Vím to jistě, pane. Alistre, Piersle Benjamine. Majore Falconre. Jděte. Kapitáne Bechmene. Jete. Ne! Ne! Pusťte mě! Jak jste na tom, Bechmene? Mám co dělat, pane. No. Hájili jsme hrad, napsal svobodník Alistair P. Benjamin. Před dávnými časy vstoupilo 8 raněných, ztracených existencí v americké.